Ještě si tam strčím toho hada. Mýho hada. Ty vocas. Hej, zavolat. Obráceně, tam je větší ta hlava. Jano, pojď mi koukat ocásej. Pojď sem. Teďka já jsem tě slyšela, že jo? Já jsem koukám, ještě To je jenom ty vole. Co je? Já! To je nový uchyl, ne? Není žádný život. Jak to si kouká. Musíš jí náročovat, Janu. Nic. Není. Teď je tady moc velká zima. Moc lidí. Jo, asi bylo. Pojď se ukázat, jak se podivuje. Ne. Teď se s ní stalo právě zabiják. Co? Jo. Slyšela teď, jo. Jak to máme pojď, ty vole, to je hustý. Jaký vražedný Zabitý lidi. Zabitý. A nezavřeme už. Jo, začal. To jo, mě taky zima, zavři už. Nějaký stroj. A Ondro, bude se to projektově něco povídat?